Oby návod, jak pokládat koberec. Před nákupem nového celoplošného koberce byste si měli rozmyslet, jakým nárokům by měl vyhovovat. Zda bude v dětském pokoji, v kanceláři či v méně používané místnosti. Pro majitele domácích mazlíčků existují produkty, které lze snadno čistit. Budete potřebovat následující pomůcky. Kobercový nůž, váleček s teleskopickou tyčí pro nanesení fixace, špachtly na lepidlo typu B2 pro nanesení a rozetření lepidla, řeznou hranu a šroubovák. Před nákupem nového koberce je třeba místnost pečlivě vyměřit. Nesmíte zapomenout ani na niky, dveře a možný průřez. Odstranění starého koberce může být náročné. Nejlepší je koberec rozřezat na dlouhé pruhy. To pak usnadní jeho stahování. Snazší než odstraňování koberce ručně je použití odstraňovače koberců. Tímto špachtli podobným elektrickým strojem lze čistě odstranit i pěnové zbytky starého koberce. Ideálním podkladem pro kobercovou plochu je PVC, linoleum nebo čistá, suchá, hladká a nepopraskaná stěrka. Pokud máte pórovitou podlahu, napenetrujte ji například epoxidovou pryskyřicí nebo disperzní penetrací. Zeptejte se odborného poradce v oby, jaké druhy penetrací budou ve vašem případě nejvhodnější. Někteří výrobci vyrábí podlahové krytiny se speciálním nosným materiálem, které lze pokládat v místnostech do 50 metrů čtverečních bez lepidla, ale přesto se zárukou proti skluzovosti. To není pouze zdravější a ekologičtější, ale v případě stěhování lze koberec snadno odstranit. Nejprve svůj nový koberec rozložte. Větší přesahy odřízněte tak, aby u stěn stále zbýval přesah 5 až 7 cm. Vyhlaďte všechny vlny a řasy. Na vnějších a vnitřních rozích a u trubek topení nebo jiných překážek proveďte tzv. Odlehčovací řezy. V tomto stavu ponechte koberec ležet přes noc, tak se přizpůsobí klimatu místnosti a po zaříznutí už nezmění tvar. Nyní pod koberec těsně ke stěně umístěte řeznou hranu. Podél hrany koberec čistě odřízněte. Stejně jako kolem topení a jiných překážek. Nyní koberec z poloviny otočte a za pomoci špachtle na lepidlo naneste podle návodu výrobce vhodné lepidlo. Poté koberec položte na lepidlo a směrem od středu jej dobře uhlaďte. Teprve teď začneme s pracemi na druhé polovině místnosti. Oby má velký výběr kobercových lišt, ať už ze dřeva nebo umělé hmoty, samolepící PVC lišty či takové, které lze polepit pruhy koberce. Dokonce existují i speciální duté lišty, pod které lze schovat kabely. Lišty se šroubují nebo lepí ke stěně. Aby ukončovací části například ve dveřích nepředstavovaly nebezpečí zakopnutí, přišroubujte přes ně kovovou přechodovou lištu. K dostání jsou však také samolepící lišty z PVC. Teď už stačí jen rozmístit nábytek a užívat si nové pohodlí svého domova.